A už jede skupina přes most v Nymburce. Už mě vytlačil do spurtu. Jo, jen si to dejte, kluci. Krásná kompaktní skupinka. Ne, tady to je takový svižný, jedete krásně, veliteli. Jirka se nám zaklání, já to vidím, Jirko. Nezakláněj se nám. A už nám odjížděj. Tady uvidíme zajímavý tandem na bodního, dětku. Jo, na Perho. A Per to a Per.